A... Ne. Bože. Co jsem to do prdele udělal? Proč? Proč? Ne, zabil jsem papita. Co to se mnou je? Šéf Ne. hodin. Freddy Fazbear Pizza. Byl zavřen. Navždy. Pokračování příště. 1990. Freddy Fazbear 3. Nový součástky, můžu je opravit. Jdu na to. Tak, počkejte, musím opravit Freddyho. Tak, to je tak rozbitej. Tak, tohle musím vyndat. Tak, já mu to musím sebrat. Nový součástky, tady jsou. Tady jsou nový hlavy. Tohle přijde na Golden Freddyho. Tak. Tady je. Tak. No. Oh, sorry. A do práce, tak, všechno v pořádku. Co? Hej. Co? Co? Jak to? Wow. Co? Ježiši. Co? Mám ruce. Super. Oh yeah. Bonnie, Chico. Co se stalo? Jsem normálně spravený. No, to já nevím. Proč? A je to tady nový. A kde máme naši přátelé? Co jsou naši přátelé? Já taky nevím, ale moje Chica. No. Co? Já jsem úplně novej. Jak to? Kde je moje láska? Freddy? Co? Au! Jau! Au, co je, Foxy? Taky jsi takový nový. Kde je Mangle? No, nevíme. Proč tady jsem? Cože? Já jsem spravený, to si. Teleport. Kam jdeme? No, já nevím, ale když jsi říkala, no. Tak. Sakra. Do prdele. To vyhodím. No.
Jo. Ty jeden. Do prdele. Papět. No. Já jsem mi neměl zabíjet. Proč jsem to jen udělal? Co mě to jen napadlo? Proč? Ježiš! To je přece můj bratr. Springtrape, slyšíš mě? Haló, slyšíš? Springtrape. Do prdele. Tak, konečně mám svoji kytaru. Ready? Hej. No, Hihi, hihi. Já ho jdu postrašit. Hihi. Co? A čím mu, chceš mu dát? Hej, Chico. Chico. Pane bože! Foxy! Ne, to jsem neměl. Co? Nebude. Foxy, proč jsi to udělal? Co? He? Ahoj. Cože? Asi. Golden Freddy, co ty děláš, sakramenská? Co? Omlouvám se, co jsem vám udělal. Choval jsem se blbě. To všechno Springtrap mě navedl, ten jeho duch. Neviděl jsem, co mám dělat. Promiň. Ta váše mě přehnala. Musel jsem. Chtěl jsem vás zabít s Bohem. Golden Freddy? No. Hele, to nevadí, ale nikdy jako stejně už je Springtrap mrtvej a ty si můžeš v klidu poslouchat své pocity. Teď vám vyprávím, co se stalo. Já se Springtrapem, Spring Bonnie. Já jsem se jmenoval Fredbear. Tak. Čau Fredbear, čau Spring Bonnie. Dobré, jdeme tam. Tak. Jdeme na něj? Jo. Čau. Ahoj. Láska moje je můj kamarád Springy. To je naše pricerka Freddy Fazbear. Jo, to... Co je? No, já musím se odstěhovat. Fazbear pizza. Že to jsme? Vítám vás ve Freddy Fazbear Pizza. Tak, a teď vám ukážu pirátský doupě, který tady bohužel nemám. Co to? Musíme s ním pomstít. Proč tady bliká pořád to světlo? Musíme zabít. Ne, můj kamarád. Ty hajzle, pojď sem. Počkej, tu máš, dostaň sestrčku. No, co? Proč museli mého kamaráda? Všechny musím zabít. Springtrape. Počkej. Proč si musel být takhle?